Čau. Chodím dolů, jestli nepůjdeš dolů. Čau. Tohle je můj tým v FC Mobile. Kdo nemá FC Mobile, ať ji nedstavuje, je to nejlepší hra na světě. Jedna z nejlepších. Takže jsem fanoušek Barcelony, ale měl jsem nastavit, že jsem tam nejlepší klub světa, Manchester United, Antony Real, to je jedno. Pak takže tady máme Lukaku, národu. Lukaku kámo, který je divný, tlustěcheden. Tady Nico Williams, krásný, dobrý hráč. Tady Venery, to je hráč z Arsenalu, mladíčký talent, jako stejně jako Lamine Yamal. Andy Bernal, to nevím ani kdo to je. Kaka, ano, toho všichni asi tady teď známe. André Santos, toho já osobně neznám. Tady Mark Cucurella, to určitě všichni znám. Dlouho už ho chci nahradit, ale nejdeme nějak. Tady Carles Puyol, jedno z největších legend Barcelony. Tady další, já nevím, co to je za borce, neznám je. A tady v bráně John Garcia se dneska tady máme coiny, těch je docela dost. Diamanty, jak by řekl Gudu, krvavý gemy, nebo jak to říká. Můžete se na to podívat na Gudové kanále, anebo na Duo FC. A my si tady zahrajeme Champions League. Takže dáme Lombardia FC proti Barceloně. Jako fanoušek Barcelony se tady dávám podívat do Barcelony, takhle vypadá Barcelona, jenom abyste věděli. Tady Lombardia FC. Moc je nemám rád za to, jak porazili Barcelonu, to asi všichni fanoušci Barcelony ví. Ano, tohle je prostě jejich tým, nejradši by ho rozflákal, no to je jedno. Tady se Zielinský z Polska, takže všichni Poláci se teď budou dívat, tak máte kámo polskou, jo a tam máte Česného a Lewandowského. Tady neumím vyslovovat, teď nastavíme si Sejmer Pro a jdeme hrát. Čau. Možná to chvilku potrvá. Budu rád, když dáte like a odběr. Tak už to tady začíná, rozhodčí už bere balón. Tady kámo Lewandowski, Lamine Yamal, Rafinha, moji nejoblíbenější 3 hráči z Barcelony a tady brečet ne, ale prostě to nemám moc rád, jako Lombardí FC, tady kámo Zomr. Tady za nás kámo chytá Jesny. Tady máte to, ani nemusíte vidět. Tak já rovnou jdu rozehrat, takže rozhrává Alejandro Balde, Rafinha, ano, Rafinha, Lewandowski, ano, Lewandowski teď nestratil balón, ale bylo to těsně. Pedri si tady krásně naběhl, Pedri na Daniho Olma a Dani Olmo nebyl sfaulován, ale spadl na zem. Dani Olmo je neprůbojný, tak získává balon. Rafinha, Lewandowski, Dani Olmo, zasekne, nacentruje na Lewandowski a Lewandowski z toho dá nůžkama gól. To se mi po dlouhé době povedlo. Tohle krásný centry od Daniho Olma
A Lewandowski ví, co s tím udělat. Lepší než od Ronalda. Krásná šibenice. Všichni fanoušci Barcelony, co se tady na to video budou dívat.